Ahoj. Tohle je moje už pořád několikátá přednáška a snažím se jich odiskovat spíš tak jako seznámit se s tím, co vlastně vůbec Redis je. Nebudu mluvit moc o tom, jak konkrétně ho použít, protože těch použití je opravdu strašně moc a každý si musí najít to svoje. Každopádně hodně často, aspoň vnete díky Filipovu vlastně balíčku, kdyby se to používá na vkládání do cache, nějakých cache a sessions v apce. Takže se podíváme, co to vlastně samotný ten Redis vůbec je. Že tam jsou nějaké vlastně datové typy, které se nějakým způsobem ukládají. A jaký tam jsou další nějaké vlastnosti toho Redisu, protože není to jenom datový nástroj. A zmíním jenom nějaké příklady toho, jak se to použít dá a o co vlastně jde, proč ho použít, nebo přemu ho nepoužít. V principu jde o nějakou NoSQL databázi nebo nějakou storage, sdílenou storage hlavně, to je důležitý, napříč různými requesty nebo napříč různými požadavky procesy toho PHRka, který ukládá pouze velmi jednoduše opravdu klíč hodnota. Nic víc to neumí. Neumí to nějakým způsobem třeba stavět indexy nad nějakým JSONem, nad nějakým dokumentem. Co je celkem fajn je, že do hodnoty do klíče můžu uložit až 512 MB, takže když mám třeba obrázky, tak si je tam můžu v binární podobě uložit i klidně do toho klíče, ale ten Redis, čím delší ten klíče, tak samozřejmě ztrácí trošičku na tu performance. Co je další důležitá věc je, že jestli se nemění, tak Redis běží v jednom procesu, a díky tomu může velmi dobře zvládat atomické operace. To znamená, jeden proces nesahá do kontextu tomu druhému a vždycky se na tom můžu spolehnout, pokud to nespouštím v nějakém klastru. Když to běží fakt jako jedna instance, tak se můžu vždycky spolehnout, že když zapisuju, tak tam nezapisuju paralelně s někým jiným. Vždycky se tam minimálně zapíše to moje a pak to další. Kde ale vznikají nějaký konflikty, třeba při sessions, a to budu ještě zmiňovat. No a Redis má poměrně velkou škálu různých příkazů nebo nějakých metod, co s tím vším můžu dělat. Tady je, myslím, něco přes 180 a já o nich nechci mluvit. Všechny jsou popsané v dokumentaci, jsou tam popsané celkem dobře, je tam ukázka, jak to použít. Já bych chtěl mluvit spíš o nějakých těch abstraktních principech, jak to vůbec používat. Zároveň datovým typem jsou prostě textový řetězce. Klasická key value storage, prostě nějaký textový řetězec jako klíč a text jako hodnota, nic víc. Slouží na to ty tři metody, klasický set, get, delete. Delete to úplně zruší, setem se to nastaví, když to neexistuje, anebo přepíše. A vlastně se tam můžu uložit jakoukoliv datovou strukturu. Jak jsem říkal, může tam být binární obrázek, může tam být nějaký JSON, XML, vlastně může tam být naprosto cokoliv. Nicméně, když se to jmenuje jako strings, a když to tak sám uvádí, tak je možný tam použít nějaké přetypování na integer pomocí increment-decrement metod. Díky těm atomickým operacím tady to sčítání nebo přičítání, řekněme, počet shlédnutí nějaké stránky, je atomický, takže se to načítá a vždycky se započítá ten plus. Nemůže se stát, že by tam byly dva vizity a jeden se nezapočítal. Ale z tohleto chvíli, když tam ten klíč existuje a má v sobě nějakou stringovou hodnotu, řekněme nulu, když zapisuju do toho Redisu, tak to vždycky udělá jako string, tak se automaticky přetypuje na integer a rovnou si k tomu ta jednička přičte. Nicméně, když bych tam měl opravdu nějaký text, řekněme třeba ten obrázek a zavolal nad tím stejným klíčem increment nebo decrement, tak to vyhodí chybu. Přišlo mi to poměrně zvláštní takovýto chování. Tady jenom taková rychlá ukázka, jakým způsobem to přibližně funguje. Ta syntaxe je jednoduchá. Je to nějaký rádový přepis z konzole. Když se napíšu v konzoli redis.cli, tak se to dá těma veškerýma příkazama nějakým způsobem takhle ovládat, zapisovat do toho, získávat a pracovat s tím úplně vlastně libovolně. Další datovou strukturu, která už přidává nějakou trošičku komplexitu, jsou hashes. Je to něco jako hash tabulka, jak jsme asi mohli slyšet první přednášku od Kai, akorát, že z mýho pohledu je to trošičku zbastlený, nebo takový trošičku divný chování to má, protože se to zapisuje set, klíč, nebo řekněme set, nějaká speciální metoda na to je, a vlastně předávám tomu několik parametrů. A každý lichej je jakoby klíč toho hashe,
Když se to přirovnáme k poli v pH, tak je to vlastně ten index. A každá suda je ta jeho hodnota. Potom můžu z toho potom samozřejmě číst ty jednotlivé hodnoty, ale ten zápis je takový divný, když si potom přečtu celý ten hash, tak to nedostanu nějak asociativní pole, ale dostanu vlastně jenom jednoduchý pole, kde ten zase lichý, nebo v případě teda pH-kových polí, když budeme indexovat od nuly, sudý, hodnoty jsou klíče a potom ty další jsou vždycky zase jako ta hodnota, která vlastně v tom hashi je. Teoreticky se do toho dá ukázat třeba JSON, když má jednu úroveň, tak jenom vezmu, uložím a má to tam a můžu si s tím už nějak víc jako hrát, že nemusím potom mít ten JSON uložený jako string a při každém čtení ho nemusím vlastně parzovat. Zajímavější z mého pohledu datovou strukturou jsou listy, což je vlastně jenom spojový seznam, ve kterém mám, nebo ten Redis drží referenci vlastně na začátek a konec a můžu se v něm pohybovat nahoru dolů. Existují tam nějaký, jak se tomu říká, kurzory, takže můžu proiterovat vlastně celou tu kolekci a má to blokující operace na nějaký výběr. To znamená, dokud prostě v té kolekci něco se neobjeví, typicky třeba u nějakého frontového systému, tak prostě čeká ten proces, než něco dostane. Nicméně je to rychlá datová struktura, jak prostě listy běžně bývají na ten zápis, ale na to čtení, když byste chtěli přečíst vlastně celý ten seznam, tak to má vlastně lineární složitost. Jak vlastně Kája popisoval taky. Ještě zajímavější jsou množiny, které vlastně v PHPu se strašně špatně řeší z mýho pohledu. Dají se řešit nějakýma array funkcema nad polem, ale některé složitější operace s těma množinama jsou, ten jejich zápis je opravdu takový z mýho pohledu divný, nebo jak musím nad ním hodně přemýšlet. Tady velmi jednoduše prostě nasázím veškerý data, který potřebuji nějak množinově zpracovávat, do toho setu, do té množiny a můžu nad tím volat jednoduché metody na sjednocení průnik a další hromadu operací. Přičemž každá z nich vlastně vytvoří novej ten set, novou tu množinu, ze kterých už si můžu ty data potom zase číst a používat někde jinde. No a ty množiny nejsou jenom tak obyčejní, ale můžeme použít i tady ty řazené množiny, kde ke každému vlastně záznamu dodávám další informaci, vlastně ke každý té hodnotě přidávám ještě informaci nějakého score, podle kterého ta množina je vždycky seřazená. To znamená, já můžu říct, vezmi nějakých top 10 prostě prvků z nějaké množiny, a nevím, 10 nejoblíbenějších tweetů, který měly nejvíce tweetů, a to score bude počet retweetů. A díky těm atomickým operacím zase vím, že o žádný retweet nepřijmu. Co je ještě zajímavější, je možnost toho lexikografického řazení, což znamená, že to neřadí podle toho score, ale vlastně podle nějakých, klasicky podle abecedy, což se dá využívat k nějakému hledání, co musím učet, ale mnohem častěji jsem viděl to spíš použití podle toho score. No a pak jsou takový typy, které jsem zatím neviděl moc použít. Jsou to ty bitmapy, které jsou určitě efektivní pro nějakou jednoduchou vlastně operaci, informaci třeba, který uživatel podle IDčka je aktivní nebo není aktivní. V tohle chvíli je třeba provoz, ale je to vlastně jenom bitová operace nad stringem. Já si můžu na x tým bitu, řekněme to IDčko toho uživatele, říct ano, už je aktivní a nastavím tam ten bit na jedničku. Díky tomu vlastně je to celý strašně efektivní, ale nesmím mít víc jak kolik je bitů v 512 MB. No tak víc než tolik nesmím mít uživatelů, jinak už se mi to nevyplatí úplně moc dělat. Tady dám mít další klíč a nějak to řešit složitější. A hyperlocklock je velmi zjednodušeně, někde pod tím si dovedu představit nějakou množinu a ten hyperlocklock v principu jenom počítá, kolikrát jsem ten daný prvek, kolik prvků jakoby ta množina má. Vůbec si je neukládá, jenom si drží informaci, kolikrát to tam bylo přidané, takže se s tím dají zpracovávat jenom analytický data. Já vlastně mě většinou potom v těch analytických datech nezajímá, jaký ty data konkrétně jednotlivě byly. Většinou mě spíš zajímá, kolik jich bylo, případně kterých jich bylo kolik. A díky tomu samozřejmě, že neukládám ty samotné hodnoty, ale ukládám jenom nějakou jednoduchou informaci, tak je to mnohem jako paměťovější, efektivnější.
No, když jsem mluvil o té cache, tak spolu může člověka napadnout, že chce ji nějakým způsobem expirovat po nějaký době a Redis to umožňuje, je možný každému klíči, ať už se pod tím klíčem schovává nějaký string, ať už je tam nějaká množina, hash, cokoliv, nastavit mu nějakou expiraci. U těch jednoduchých stringových se to dá nastavit v rámci jedné metody. U těch dalších se to musí většinou volat nějaká další metoda nebo nějaký ten další příkaz, který nastaví, za jak dlouho to má vyexpirovat, nebo kdy přesně to má vyexpirovat. A jsou tam metody, které to řeší už s přesností na ty sekundy, s klasickým timestampem, nebo na milisekundy, pokud člověk potřebuje výrazně přesnější. No a v tu chvíli, když to expiruje, tak to hnedka ten Redis vlastně nemaže, protože by to byla nějaká operace navíc, a snaží se to mazat vlastně až když to opravdu potřebuje. Další úplně ne datovou vlastně vlastností toho Redisu je publish subscribe, v principu nějaký event-driven programování. Funguje to tak, že já jsem připojený obecně k tomu Redisu a řeknu, hele, tady mám nějakou zprávu, tady prostě mi ji publikuj, chci tam mít. No a někde je nějaký subscriber, který prostě čeká na to, až mi nějaký zpráva vlastně přijde, no a nějakým způsobem na ní reaguje. Trošičku nešikovní je, že když jsem připojený jako subscriber k tomu Redisu, tak nemůžu s tím Redisem dělat nic jiného, než poslouchat a unsubscribenout se. Jsou zatím nějaký technický detaily, které tak vzali přesně nevím. No a díky tomu, že to je vlastně jenom event, tak tam není žádná persistence, na rozdíl od veškerých těch dalších dat, které si nějakým způsobem, myslím, že každou vteřinu ukládají na disk. To znamená, když zmeškám vlastně tu chvíli, kdy ten event byl vyvolaný, nějakým způsobem jsem neposlouchal, nebyl jsem subscribe, tak jsem o něj přišel, prostě nemůžu se k němu nějak už dostat. Což si myslím, že není úplně jako chodný potom přestali to třeba zpracovávat frontu, protože bych se musel vždycky ujistit, že ten subscriber bude spuštěný, pak teprve, že začnu publikovat a podobně. A můžu pořád o nějaký zprávě vlastně přijít. Dalším konstruktem známých z klasických vlastně databází jsou transakce. Nejedná se vlastně o nic jako zajímavějšího, jenom to, že vlastně ty operace, které chci udělat, tak se zase zpracovávají atomicky. Stejně jako každá ta jedna operace atomická, tak ty transakce zajistí zase tu atomicitu stejně jako v klasických databázích. Ale je potřeba si dávat pozor na performance, když budu zpracovávat opravdu velké množství dat, které chci v té transakci použít. Tak, abych nezasekal ten Redis, který prostě běží v tom jednom procesu, aby mohli ostatní vlastně klienti vůbec číst. Což je velmi podobný princip jako klasický SQL databáze, nebo SQL databáze, abych teda to přesnější. Dalším konstruktem je pipelining, který může být známý vlastně z webových prohlížečů, což znamená, že pošlu víc requestů jakoby najednou a tím urychluji nějakým způsobem to zpracování, ale na rozdíl od těch transakcí, tady je možný, že se nebudou zpracovávat vlastně atomicky všechny najednou. Je možný, aby se každý zpracoval zvlášť, ale jde o to, že po tom serveru vlastně na tom Redisu přijdou všechny najednou a on všechny najednou odpovědi pošle. Takže se tam prostě ty příkazy a ty odpovědi nepingá s tím klientem pořád. Zkoušel jsem to mají na webu přímo na redis.io příklad. Napsaný teda v hrubě, jsem si ho přepsal do PHPka, jak rychlej, nebo jaký rozdíl vlastně mezi tím je. A když jsem vlastně použil příkaz jenom ping, který tam v tom defaultu je, tak na nějakých 10 000 iteracích jsem se dostal na asi 20-30 násobnou lepší performance, když jsem ten pipelining používal. No a poslední možností, když už prostě všechny jako tady ty konstrukty skončí a potřebuju se prostě dostat na co nejlepší performance, tak můžu začít skriptovat Lua, což je velmi zajímavý jazyk, se kterým jsem měl tu čest seznámit. A ten skript se pouští vlastně na straně toho Redisového serveru. Já mu pošlu skript a tady to pustí. A já v něm mám přímo přístup k těm metodám, vlastně já můžu s ním operovat přímo, což může přinést nějakým způsobem lepší výkon. Ale je potřeba si dávat pozor na tu variabilitu metod. Většina těch příkazů v tom Redisu umí přijímat vlastně neomezený počet parametrů a když to posílám z PHP, tak můžu poslat vlastně klidně milion položek, který chci do té množiny přidat. To vůle neudělám.
Lua nevyhodí chybu, protože přímo ve zdrojenácích Lui je nadefinovaná konstanta 8000 na omezení rekurze, protože ty variadické metody se vlastně Lua nějakým způsobem rekurzivně zpracovávají a v každém se zpracuje, v každé úrovni té rekurze se zpracuje jeden ten vlastně parametr. No a když jich tam pošlu více jak 8000, tak mi to spadne. A když jsem zkoušel to nějakým způsobem třeba batchovat po těch 8000, tak už ten nárůst toho výkonu vlastně nebyl tak velký. No a jak jsem říkal na začátku, můžu to použít na cache nebo na sessionce, jak vlastně, kdyby Redis sám jako už pomáhá s tím nějakým způsobem, má tu Redis storage, session handler, ale jsou tam trošičku problémy s tím zamykáním, jak už jsem zmiňoval. Sám Redis nemá nějakou možnost, jak zamknout záznam, pesimisticky zamknout, abych si ho nějakým způsobem nepřepisoval, což působí problém, když zpracovávám ty sessiony, abych si nějakým způsobem mezi dvěma requestama nepřepsal ty data, které tam mám. Nějakým způsobem teďka to tam Filip má řešení, má to řešení přes nějaký aktivní čekání a teďka se to snažím nějakým způsobem přepisovat do blokujícího čekání, asi do toho pasivního, tak uvidíme, jakým způsobem se to povede. Nějaká fronta, jestli jsem dobře vyrozuměl, tak bude popsaná v té další přednášce. Já osobně si myslím, že to bude řešení přes ty listy, kde vlastně ty blokující operace jsou dělané. A jak jsem říkal, tak na ty sety nebo hyperlogy se dají použít na nějaké zpracování dat. Dají se tam dělat ty množinové operace, které vlastně je většina, když nějakým ty data analyzuju, tak se jedná většinou o nějaké statistiky. No já jsem zmiňoval, že ještě jako nezmiňoval jsem důležitý atribut, a to je nějaký omezení paměti, protože klasický server většinou nějaký strop paměťový má a Redis ho potřebuje nastavit taky, tak má několik možností, několik strategií, jak se s tím stavem vypořádat, když chci zapsat a už mi vlastně ta paměť došla. Takový jako nejjednodušší je, že prostě hodí chybu a zapsat se nepodaří. Což je blbý, pokud ten Redis hodně využívám a teďka by mi to začalo hlásit chyby. My máme použitý dávný crawleru a algoritmus tam máme nastavený, což je East Recently Used. Je to nějaký algoritmus, který se snaží odmazávat při pokusu o zápis nejdéle nepoužitý vlastně klíče, ale je to nějaký aproximativní vlastně algoritmus, který se snaží nějakým způsobem vybrat několik náhodných klíčů, což je ovlivnitelný nějakým parametrem, a ten, který byl nejdéle nepoužitý, tak smaže. Čímž ten parametr, čím je menší, když je to nastavení třeba na 3, tak můžu vzít 3 náhodný klíče, které jsou zrovna používaný, a prostě jeden smaže a nezabráním tomu. No a díky tomu je teda trošku nepřesné, a mám tady schéma, jak je přímo z dokumentace teda Redisu, jak to funguje. Vlastně někde vlevo nahoře, ale je to tady vidět hodně jako bílý, on to má být hodně světle šedivý, ještě víc než to, co je uprostřed, tak tam někde vlevo nahoře je první vlastně klíč, který se tam vložil. Ty klíče se jenom nějakým způsobem vkládají, nic jiného se s nima nedělá. No a teďka na konci to zelení, to jsou nový zápisy, nově zapisované klíče. No a já tam vidím, že se nějakým způsobem začal, už jsem došel na konec vlastně paměti. To, co je tam bílý, tak je prvních 50% klíčů, který se nějakým způsobem naimportili. To šedivý je druhých 50%, který se naimportovali a už se zaplnila paměť. A teďka jsem chtěl začít zapisovat ty zelení. No tak teoreticky, jak ukazuje ten první obrázek, bych začal zleva a prostě vymazal prvních 50%, jednoduše. Nicméně, jak jsem říkal, ono se vybírá 10 náhodných klíčů, řekněme 10. Tady máme 5, 10 náhodných vpravo a akorát nahoře. No a z nich se vybere ten nejstarší. Takže já vlastně tady vidím, v té 2.8 v Redisu, když mám nastavený ten parametr na 5 vlastně náhodných klíčů, že se mi může smazat i nějaký klíč, který jsem právě vlastně zapsal. Nebo velmi nedávno zapsal. V Redisu 3.0, který je teďka jako release candidate, tak už to nějakým způsobem vylepšujou, že tam vidím, že už vlastně žádný klíč, případně 5 samplech, který jsem právě zapsal, tak se mi nevymaže. A při 10 se to ještě zlepší. Nicméně je potřeba si uvědomit, že čím větší ten sample, vlastně ta velikost počtu klíčů, který náhodně vybírám, čím je větší, tím je to vlastně náročnější na nějaký čas, tím je to složitější, tím díl to může ten Redis počítat.
výhodou toho Redisu je, že vlastně je strašně jednoduchý, pracuje s nějakýma základníma datovými strukturama, takže zápisy čtení bývá poměrně rychlý, samozřejmě v závislosti na vlastnostech těch konkrétních datových struktur. Má ty operace atomické, má možnosti replikace, kterou jsem zatím nikdy nenastavoval, takže bohužel nerad bych se pouštěl do nějakých debat, jak to funguje, nefunguje, ale tou replikací vlastně získám větší výkon. A je to jednoduchý nástroj, který vlastně jako simuluje jenom to, že si nemusím nějaký datové struktury, jako jsou třeba množiny, obzvlášť pro to PH, jako nějakým způsobem psát sám. A jenom to prostě takhle rychle vložím někam do nějaký sdílení paměti a nějaký jiný proces si to může klidně zpracovat. Co vidím jako trošičku nevýhodu je, že on je to, jestli se jmenuje Redis, je psaný v C-čku, tak i ty názvy metod jsou poměrně C-čkový. Jsou jedno písmeno jako prefix a vlastně tří písmeny název, že to není nějaký, nějaký jako, že by to dostalo dokumenty. Ta knihovna je hodně nízkou úrovňována, je potřeba si jako říct, že to jsou fakt jenom datové struktury, že to vlastně není nic jiného, že na tím není implementovaná žádná jako větší logika. Je potřeba si ty zámky nějakým způsobem simulovat, třeba pro ty sessiony nebo proti nějakému vlastnímu zápisu. A jak jsem teď říkal, tak tenhle algoritmus není úplně nejpřesnější. No a to je vlastně asi všechno. A já bych se chtěl hlavně zeptat na nějaký dotazy, protože jako to téma je poměrně jako jednoduchý, tak je o tom něco říct. Zase nemá smysl publikovat vlastně dokumentaci, kterou si můžete všichni přečíst. Takže bych byl rád, kdybychom třeba mohli nějakou diskuzi udělat o tom, abych třeba odpověděl na nějaký dotazy. Na jaký to přístup je, je to stejný jako Elastic, to znamená, že můžete dát, co má přístup ke všemu. Jestli se nemýlím, tak Redis snad nemá vůbec žádný uživatele. Tam prostě je přístup na nějakém portu na tom serveru a prostě kdo se k němu připojí, tak do něj může číst a zapisovat. Dá se to samozřejmě omezit nějakýma jinýma síťovýma prvkama. Už má i nějaký out command. Out? Ale nevím, jak moc to jako nepoužil jsem to nikdy. Nemožný použít desktop, ale nefungovat nic. Jo. Takže to omezit sítím. No určitě, jako omezit sítí, prostě tím získáš prostě to, co potřebuješ, jo. Vždycky si můžeš udělat nějakou VPNku a v principu jako ti to ti nebrá, jako přidává ti to zbytečnou konfiguraci teoreticky, když musíš mít tady ten nějaký uživatelský jméno, heslo. U základ takové jednoduché úložiště. Ano? Kde by Redis jako trošku podobný memcache, jako tu se nebo se... Jo, že Redis je podobný memcache, no jasně. Akorát, že jestli se nejen tak memcache nejsou takhle jako různý datové struktury, že je to fakt jenom key value, ne? Myslím, že jo. Tak tady právě máš jako tu možnost pracovat třeba s těma množinama, s tím hyperologem, takže jako to ti přináší zase úplně jiné možnosti. Samozřejmě memcache prostě má svoje opodstatnění. Memcache třeba neuděláš žurnál. Ten, co je v Redisu. Jasně, neuděláš žurnál, memcache, protože je to key value storage. Jenom fakt vlastně používá jenom ty stringy. A Filip má právě naprogramovaný žurnál pro ten Redis, který využívá množiny. A tím pádem můžeme používat tagy, které jsou u cache v netem. Tak to je super. Já tady přijde otázky, super. Podle čeho se rozhodujete, jaká data, kromě cache asi všechno zdáváte do relační databáze a jaká do Redisu? No jednoduše, vlastně do relační databáze patří všechny relační data a do toho Redisu vlastně všechny, které se nějakým způsobem analyzovat, které jsou třeba nějakým způsobem dočasný, se kterými potřebuji neustále pracovat, potřebuje rychle číst, potřebuje rychle zapisovat. A jako ve výsledku také, že ty sessions na to bývá nějaké nejčastější použití. Nebo případně se dá samozřejmě použít velký data, ve smyslu jako ne big data, jak se říká, ale velkýho množství těch záznamů třeba pro ty množiny a podobně. Protože jak vlastně říkal už Kája ráno, tak čím větší to pole v PH-ku je, tak tím víc se může objevit. Takže ten Redis by tady to mohl řešit poměrně elegantně. Jak velkou Redis databázi máte v gigabajtech? Stačí vám jeden server nebo se shardujete? Neshardujeme, máme to zatím na jednom serveru, aspoň teda pro sessiony. Cache máme vlastně na každém serveru, může být vlastní. A ta velikost je, tuším, že teďka 4 nebo 6 GB. Ale je to způsobení trošičku. My jsme schopni se dostat na nějaký, myslím, že 1 GB v tom Redisu, ale máme tam nějakou
systémovou chybu, která se strašně špatně ladí a která nám neustále generuje nový záznamy. Recovery po výpadku, jednoduše jste to prostě jako načte do toho Redisu. Ten Redis nastartuje, akorát to prostě chviličku trvá a může tam samozřejmě být nějakým způsobem, jak jsem říkal, ono to flušuje na ten disk asi s každou vteřinu, takže je možný, že tam nějaký data budou samozřejmě chybět, ale dá se to zase na nějakým způsobem nastavit, jak často se to bude flušovat. Můžeš nastavit, že každý záznam se vždycky flušuje na ten disk, ale zase tím přichází po nějaký kousek toho výkonu. No, porovnat memcache nebo memcached a Redis pro PHP session storage nemůžu, protože memcache jsem nikdy na sessions nepoužil. Takže spíš, jestli někdo má nějakou zkušenost s memcache na session. Jsem to teda taky nepoužíval, pokud jim tak memcache nemůže persistenci. To znamená, když mi to potom padlo, tak jsem přišel všechny sessiony, což asi nechci. Jasně. Odpověď teda byla, že memcache vlastně nemůže nějakou persistenci na disk, že by přišel o všechny sessiony, když by to nějakým způsobem spadlo. Což Redis alespoň částečně. Řekněme v řádu ty vteřiny, nebo záleží podle toho nastavení to řeší. Ještě nějaký dotazy? Nemusíte psát, následuje klidně rovnou také na hlas. Ano? Ještě, co se týče memcached, tak jsme používali vlastně, co se týče té persistence, existuje věc jako refcaching, kdy se reflikuje samozřejmě všichni kam jinam a umějí se ty noty od sebe navzájem, jako by se reflikovat. Nicméně, jako nepovažoval by to za zásadní stejnou věc, ale to jsou těch memcached za výkonnosti, tím, jak by to primitivní a praktický lidí byl do storage, tak jsem si měl výkon se nezlepší. A tu persistenci tě opejí přes to memcached. Musel by si někdo pohrát a experimentovat, a musel by někdo být situace, že mu Redis nestačí. Jasně, ono replikace vždycky jako řeší nějaký určitý problém s tím, když prostě něco spadne, někde se něco podělá. Ale jak v podstatě říkáš, jako spoléhat se na to, že to je to 100% řešení, protože vždycky se může stát to, že v nějakém případu spadnou oba dva ty servery nebo všechny tři a podobně. Jako to, v podstatě to procento toho rizika se jenom nějakým způsobem snižuje. A v memcache, myslím, ty zakýváš vůbec. V Redisu se dá jasně simulovat. Jak říkám, jako sice v memcache možná taky ty zámky nemá, ale říkám, nemám s tím zkušenost, takže nedokážu srovnat. Ještě někdo nějaký dotaz? Na cokoliv? Teda týkající se Redisu.